Strana 30, cvičení 2, přečteme si zadání, vyřešte slovní úlohy. No, pěkně rozsáhlé, takže musíme pozorně číst, aby nám něco neuteklo. Nej, nejoblíbenější ovoce den druhý. Tuzemské ovoce si porážku z prvního dne nechtělo nechat líbit a proto povolalo do svých řad hrušky, švestky, meruňky, broskve a třešně. Jižní ovoce získalo jako posilu, pomeranče, mandarinky, ananasy, pomela a citrony. Jen melouny nevěděly, na kterou stranu se mají postavit a proto se raději nechali zapsat mezi zeleninu a tak je tomu dodnes. Na regále se druhý den tisnilo celkem 9099 kusů ovoce. Z toho bylo 4054 kusů jižního ovoce. Celkem se prodalo 4021 kusů tuzemského ovoce a 2033 kusů jižního ovoce. Tak, co jsme se dozvěděli tady z téhleté slovní úlohy? No, v první části jsme se dozvěděli to, co patří. Mezi tuzemské ovoce. Hrušky, švestky, meruňky, broskve, třešně a ještě z toho prvního dne, abych nezapomněl, na jablka, co patří mezi jižní ovoce. Pomeranče, mandarinky, ananasy, pomela a citrony a ještě tam první den tam byly banány. Taky jsme se dozvěděli, že melouny patří mezi zeleninu, ale toto je matematická úloha, takže my musíme hledat něco, co použijeme, a to začíná někde. Tady. Tak, a teďka si z toho vypíšeme, co potřebujeme. Takže na regále se druhý den tisnilo celkem, celkem, celkem 9099 kusů ovoce. Takže já tady napíšu jenom ovoce a je myšleno celkem všeho. 9099. Tam nezapomenout na tu nulu ať z toho není 999. Tak kusu. Z toho bylo údaj jižního ovoce, tak to trošku zkrátím. Jíž, ovoce, ov, ovoce a ten údaj je 4054. Nezapomenu na tu nulu na místě stovek. Ať z toho není jiné číslo. Kusu. Co tady máme dál? Celkem se prodalo, takže budeme prodávat. Prodalo. Prodalo. A co? 4021 kusů tuzemského ovoce, takže to zkrátím. Prodalo tuzemského ovoce. 4021 kusů a to 2033 kusy jižního ovoce. Takže ještě tady prodáno jižního ovoce. Kolik? 2033 kusů. Tak, já si myslím, že z té slovní úlohy je vypsáno maximum. Tak, potrhneme zápis a jdeme na úlohu A. Kolik kusů tuzemského ovoce bylo na regále. Takže tady si napíšeme, že řešíme áčko a tuzemské ovoce. Tak. Celkem tam bylo 9099 a jižního bylo 4054. Takže když bych to takhle naznačil, všechno, všeho ovoce a teďka jsou tam dvoje, jižní tak a tuzemské, a to nevíme kolik. Takže když od celku odečtu to jižní, tak dostanu tuzemské 9099 minus 4054. Tak a zvolte si, jaký chcete způsob a já vám chvíličku dám na výpočet. Tak a já to vemu postupně, takže vypořádám se s tisíci, to je pět tisíc, se stovkami nic, s desítkami čtyřicet, s jednotkami pět. Takže tuzemského ovoce bylo na regálu pět, tisíc čtyřicet pět kusů. Tak podíváme se nahoru, Jestli jsme to. Mhm, výborně, máme to správně. Pokračujeme dál. Úloha B. Kolik kusů tuzemského ovoce zůstalo na regále po druhém dní? Takže tuzemského ovoce jsme teďka vypočítali, že 5045. Ale v zápisu máme tady, kolik se ho prodalo. To je tahle informace, prodat znamená ubrat, čili minus 4021. Tak, a teď vám zase chviličku nechám. Tak, máte? Dobře, takže 5000 bez 4000, 1000, 0, tady je to 2 a tady 4. Takže jaká byla otázka, kolik kusů tuzemského ovoce zůstalo na regále po druhém dní? Takže na regále zůstalo 1024 kusů tuzemského ovoce. Kontrola. Výborně, pokračujeme se úlohou C kolik kusů jižního ovoce zůstalo na regále po druhém dní, takže obdobně to uděláme s jižním ovocem. Tak, tady máme údaj o tom, kolik ho bylo na regále, 4000, no, 4054, já si tu nulu tam občas říkám, abych na ní nezapomněl. Tak a teďka, kolik se prodalo, to je tady, 2000, 33. Tak a zase vám chviličku dám na výpočet. Můžete ji postupně nejdřív tisíce ubrat, potom desítky jednotky. Takže 2021. Takže to je počet kusů jižního ovoce, které zůstalo na regále. Zkontrolujeme. Výborně. Tak a teďka D. Jižní ovoce protestovalo proti prodeji tisíce kusů třešní, protože byly vypěstovány v jižních krajích. No to je pravda. Třešně se k nám občas dovážejí, když je pěstujeme tady. Ty se nakonec do množství nepočítali, kterého ovoce se po diskvalifikaci třešní prodalo více. Takže tady máme údaje o prodeji. Třešně, to je tuzemské ovoce, takže tady dáme tu diskvalifikaci tisíce třešní, takže si to sem napíšeme. Takže 4000 0 21, 4021 minus 1000, takže tuzemského ovoce potom zbylo v prodeji, nebo bylo prodáno 3000, 21, No, a 3021 máme porovnat s prodejem jižního ovoce 2033. Tak i přesto tuzemského ovoce bylo prodáno více. Tak ještě, jo, tady je ten výpočet, tady je to porovnání. Ano, bylo prodáno více tuzemského ovoce. Takže tato úloha byla trochu delší, měla více částí, ale já si myslím, že jste vydrželi až do konce, no a že jste si na této slovní úloze opět procvičili pamětné, tak co to tady je, spíš očítání.